Pěkný večer z klubu Evropa spod Pražského Vyšehradu s dnešní poslední večerní debatou, u které vítám dva kolegy, senátory, zvolené také za Piráty, Václava Lásku a Lukáše Wagenknechta. Dobrý večer. Dobrý večer. Téma téhle diskuze, tak jak je v programu, se jmenuje Jak zlepšit renomé České republiky v Evropské unii. Ale možná bych začal tím, jaký si myslíte, že teďka je renomé České republiky v Evropě. Taky mám začít? Začít. Tak já, teďka jsem zrovna v Itálii, mám hodně kamarádů po celé Evropě, tak já bych primárně nechtěl, aby Česká republika vypadala jako ten nejhorší členský stát v Evropské unii. To pravděpodobně není. Jsou tady i jiné státy, které mají renomé možná zajímavější a zábavnější Česká republika. Nechci tady jmenovat konkrétní země, až to na jich, tak to většinou tak bývá. Takže to je první věc, která by měla padnout. Ale co si myslím já, že teďka jsme zase musí druhé stránky, my jsme ekonomicky na tom velice dobře, ale furt z té Evropy hlavně jakoby těžíme, máme z toho velké výhody a někteří lidi se třeba ani neuvědomují, to je jedna věc. A druhá věc, která je podstatná, jakoby Evropa zkrátka není jako něco mimo. Evropa je tady na tomhle místě, tady, taky jsme v Evropě dneska všichni, jakoby, jo. Praha zkrátka je v Evropě, skoro ve středu Evropy, takže jako bych to neudělal, že to je něco mimo nás. A je potřeba, a to je asi potřeba i výzva pro tu další generaci, víc komunikovat mezinárodně s těmi lidmi z toho zahraničí, ať to je na ten jih, nebo sever, východ, nebo západ. A to renomé si myslím, že poslední dobou poškozují naši politici. Aťka to vezmeme v té rovině domácí politiky, která jako nějak probíhá. Nechci se tady týkat některých politiků, můžeme pak je jmenovat, možná se ještě budeme jmenovat, ale když náš pan prezident něco řekne a je to jako pročínský, proruský, tak si myslím, že to nepůsobí dobře na ty ostatní členské státy, které dlouhodobě jako chtějí mít stabilitu, chtějí mít nějaký ten ucelený prostor, který jakoby nějakou formou jakoby spolupracuje a bojuje třeba proti dezinformacím, ruským a jiným věcem. To si myslím, že působí navenek, ale nejen v Evropě, ale po celém světě špatně, v tom vysvětlím západním. A potom samozřejmě i ten přístup politiku, který, jak to říct, jakoby, i u nás to jakoby táhne na ten východ nebo na ten jih. A to je takový to proklamování těch politiků, který tady máme, i v té kampani dneska to vidíme, my tu Českou republiku obráníme a to, před čím my budeme bránit, když jsme dneska tady v Evropě, jakoby, jo, to je demagogie. Takže pokud někdo na billboardu, ať to je pan premiér, nebo ať to je nějaký ultrapravicový nebo ultralevicový politik, říká, že bude nás bránit Českou republiku proti Evropě, tak Česká republika v Evropě podle mě není v Asii, není v Americe, není v Jižní Severní Americe, není ani v Africe, tak to je demagogie a nesmysl. A to vyvolávání tyhle jakoby toho strachu nebo jak to říct, jako nějakých negativních emocí v lidí, v lidech, ono to vždycky jednoduchý být proti něčemu. Jo. A vždycky je těžší jako by být s něčím propojený a na něčem pracovat. A ještě za mě ten projekt je, jako je postavený. Jak dlouho tady není válka v tom prostoru, kde tady my jsme. Já jsem tady už válku nezažil, jsem hrozně rád, ale někteří lidé tady jsou už možná zažili, nevím, ale to jako je strašný benefit jako to, že ty národy se dokážou 27 ještě pořád jazykama domluvit na tom, že máme společný prostor, fungujeme. A v tom myslím, že taky ta Česká republika, když dělá tyhle ty hrdý, jakoby, jak to říct, národnostní ramena, ty politici. Náš pan premiér, když takhle jakoby vystupuje, že v té Evropě si vyjedná ty dotace, a by se mohl dávat jakoby, kam chce a tak dále. Nebude držet hubu a krok. Přesně tak, ty dotace si dá tomu Agrofertu sám, přece mu to dohromě nějaký politik z Dánska, nebo já nevím, odkud jakoby do toho mluvit, jo. Tak je to úplně, je to nízký. Jako já, působí na nízký půdy jakoby někoho a to je strašně špatně a to je špatná politika. Takže to je to, co já vnímám negativně, co jde vlastně od nás tam. Mm-hmm. Jinak tam jsou lidi, já znám hodně úředníků třeba v Bruselu, kteří jsou slušní, výborní, strašně chytrý lidi, protože už ty jazyky musí překonávat. A na druhou stranu jakoby pořád si myslím, že tam je prostor pro to, aby jsme se víc zapojili do té integrace a jakoby víc spolupracovali na těch věcech, které nás taky zajímají a posilují. Mm-hmm. Takže to zjednoduším, ještě to shrnu. Proklamace některých politiků, kteří hrají na to takovou tu možná maďarskou vlnu, nebo jak to říct, jakoby, tak ty, nacionální. Přesně tak. Tak ty tomu nepomáhají, ty pomáhají tomu politiku i tady. On vlastně na základě té kampaně do Evropského parlamentu dělá vlastní kampaně tady v České republice. A to je nejenom nízký, ale to je vlastně nefér vůči nám všem. A já bych nechtěl, ať se vrátíme zpátky někdy, kdy budeme chodit přes hranice, tady jsem se jakoby dávat jakoby ty pasy na hranicích, aby jsme nemohli do toho zahraničí komunikovat, dělat na zajímavých projektech, které jsou jakoby společně nějak ukotvený. A to pokud tady někdo zvedá, tak je to strašně špatně. A to si myslím, že i třeba Piráti takhle k tomu nepřistupují a chceme jakoby víc těch věcí mít otevřených. Mm-hmm. Tak to je jenom to takovýhle otázce, jako k tomu vnímání České republiky. Jsou jiný státy, které jsou vnímají hůř, některý líp, nejsme úplně dole, ale ten trend si myslím, že poslední je spíš sestupný. Tím vystupování těch politiků minimálně v té kampani. Vy jste viděli ty billboardy, jak tam takhle má někde tu jedobce, jakoby a Čechy zachrání, nebo co. I to je fakt opravdu, je to nízký a je to nesmysl. Václave, už nějak doplní. Já si myslím, že to renomé České republiky v Evropské unii je hodně nízký. Je způsobeno dvěma faktorama. Jedním tím, že my velmi dobře říkáme, co nechceme,
ale nikdy nenabízíme alternativy. Mm-hmm. No, chybí nám konstruktivní přístup, to, že se nám něco nelíbí, je normální, je v pořádku, ale součástí každého dialogu by mělo být, když se mi něco nelíbí, tak bych měl říct, co se mi líbí, nebo navrhnout alternativu. A ten náš přístup při vyjednávání evropských záležitostí je veskrze jenom destruktivní a tu alternativu nenabízíme. Je to prostě otázka komunikace v rámci struktur Evropské unie, kdy prostě my jsme tím celkem známí, že moc alternativy nenabízíme, že pořád jenom říkáme ne, ne, ne. A druhá věc, která se jako nemá říkat nahlas, ale já ji říkám, já si myslím, že nám vůbec neprospívá členství a spolupráce ve Vyšehradské čtyřce. To je prostě spolupráce se zeměma, jejichž vlády mají poměrně daleko k tomu, co já si představuju za demokracii, zejména mám na mysli Maďarskou a Polskou. A spolupráce těchto čtyř zemí, tu negaci a tu odtažitost od Evropské unie nebo od zemí, s kterými bychom měli mít blížší spolupráci, nám škodí. Já to chápu, že jsou to sousedé, že se sousedama je třeba spolupracovat v první řadě, ale děje se to formou, která nám směrem k evropské spolupráci a evropské integraci škodí. A já, kdykoliv se baví o Vyšehradské čtyřce, tak jsem k tomu velmi rezervovaný a nemyslím si, že by to v současné době měla být priorita České republiky, že nám to nic moc dobrého nedává. A druhá věc, kterou je možná dobrý zmínit, když se bavíme o tomhle tématu, je renomé Evropské unie v České republice. To byla moje druhá otázka, kterou jsem chtěl navázat. Tak jestli můžu rovnou navázat. Dlouhodobě je problém, že jakoby PR Evropské unie, v tom dobrém slova smyslu, upozorňování na to, co díky Evropské unii máme, jak nám pomohla, to nikdo nedělá. Všichni se vezou na té vlně kritiky. V podstatě až teď v těchto volbách se objevují, řekněme, první subjekty kandidující, který začínají jakby skoro až odvážně mluvit o tom, v čem je Evropská unie dobrá. Do této doby jsme tu měli silný hráče, kteří se vymezili jenom na kritice, tak konec konců, když se podíváte třeba na Svobodný, který se v podstatě dostali paradoxně do Evropského parlamentu jenom na šíření nesmyslných hoaxů. Tak zatímco těch subjektů, kteří se věnují zveličování a informování o chybách Evropské unie, protože taky dělá chyby. Taky dělá, říká, já se nám nelíbí. Ale jsou zanedbatelný percentuálně oproti tomu, co všechno nám přináší dobrého. Ale tady je plno subjektů, který se soustředí na to špatný, tím zahltí ten prostor mediální a nikdo se systematicky nevěnuje nebo nemá tu odvahu říkat o dobrých věcech. Je to prostě jakoby nepopulární. Jo. A myslím si, že možná je to i špatná matematika politických stran, jestli myslím, že lidi, kteří mají Evropskou unii rádi a kteří rádi uslyší o dobrých a pozitivních věcích v Evropské unii, je tady dost, akorát, že nebyli prostě tak hlasití jako odpůrci. Ale když se podíváte na demonstrace, které teď běhají, podívejte se, co je tam evropských vlajek. Samozřejmě jedna možnost je, že dostali zaplaceno od Soroše, dostali vlajku 2,5 tisíce a proto tam stojí. Jo. A to si myslím, že je tam méně pravděpodobná. Ta pravděpodobnější je, že je tu přirozeně poměrně velká část obyvatelstva, která naopak se s myšlenkou Evropské unie združuje, má ji ráda a hájí. A to jsou lidé, kteří potřebují ale taky na té nejvyšší politické úrovni vidět a slyšet, že jsou tu lidé, politici, kteří se nebojí říct a nebojí se ukazovat na to, co je dobré a proč je pro nás Evropská unie dobrá. A tohle to tady ale chybělo a na to se musí naskočit, aby se vyrovnal ten mediální prostor, aby to nebylo 90% kritiků a 10% obhájců, aby to bylo aspoň 50 na 50 a lidi se mohli celku objektivně vybrat. No, vlastně za ty několik dní těch debat, to no, možná na to trochu navážu, co se tady několikrát opakovalo, je vlastně to, co se děje, že u těch věcí, které se týkají Evropy, dochází k tomu, že vlastně k tomu přivlastňování si těch úspěchů na tom národním levelu, jo, že když se z Evropy přijde teda něco dobrýho, jo, ať už je to jednotný roaming, jo, nebo takový ty věci, které jsou neschopné dobit, tak to jsme vlastně na tom, jsme to tam prosazovali my, jo, nebo to se nám vlastně povedlo, zatímco když přijde něco, co se nám líbí, tak to byli, jako je to to oni, tak je to ten Brusel a nikdy vlastně se neříká, že my jsme tam pořád, jo, se na tom nějak A tam je jedna důležitá věc, kterou my vidíme v Senátu, je, že ty finální zákony implementační, kdy my implementujeme nějaké právo schválené v Evropské unii, který se nejvíc lidem nelíbí, jsou z velké části naše tvorba. Že to nejnegativnější, to, co se nejvíc nelíbí, tam přidáváme my.
Jo? V poslanecký sněmovně nebo vůbec v našem zákonodárném procesu. To je opravdu paradoxní situace, kdy vlastně původní záměr Evropské unie je v podstatě v pohodě a to, co se těm lidem nelíbí, jsme si tam přidali my o své aktivitě. Myslíš, že můžeš dát nějaký konkrétní příklad pro diváky, jestli tě něco napadne? To myslím si, že třeba to byla otázka GDPR a teď se z hlavy nevytáhnu další, ale myslím, že se tím setkáváme velmi často a ochrana, u toho GDPR, co se tam všechno schovalo, ochrana úředníků a pokuty a mlčenlivost. A je to velmi často, řekl bych, že už je takové know-how vládnoucí sféry, že když potřebujeme schválit něco, co se nám líbí, ale u lidí to nebude populární, tak to někam přidáme byť uměle do nějakého implementačního zákonu, aby jsme to mohli svést na Evropskou unii. To je opravdu know-how, který mají precizovaný a systematicky ho jedou. Napříč politickým spektrem? No, vládnoucí sféra, já nechodím na jednání vlády, tak nevím, kdo tam co prosazuje a já ani nemám potřebu to rozdělovat jakoby stranicky, pro mě jsou to prostě lidé, kteří jsou vlády a jsou to vládní návrhy, vláda je za ní zodpovědná, všichni, kdo tam ní sedí a to je jejich know-how, vlády téhleté i předchozí. Jo, takže já schválně říkám, že je to takové české know-how, jsem u moci, chci schválit něco, co se lidem nebude líbit, tak to hodím na tu Evropskou unii, prostě přitlačím to někam do implementačního zákona. Já bych to ještě doplnil, to je úplně super, jak vlastně tady nahrál jakoby Václav, ono to je úplně taky bizarní. Vemte si, že čeští úředníci v rámci jednání, v rámci Evropské rady, ty evropské směrnice připravují dlouhá léta, a pak se nám právě vrátí zpátky s tím, že to zlá Evropská unie po nás chce. Jo. Takže vlastně to je takový matení jakoby, nebo vrtění tím jako psem. A co já bych ještě zmínil, mně se hrozně nelíbí takový to, ten přístup jakoby, v tom smyslu, vlastně je to pro nás nutné zlo, vlastně nemáme lepší alternativu, tak tam budeme v té Evropské unii a budeme s tím jako bojovat a stejně. Co prosadila tato vláda nebo ta minulá vláda teda v té Evropské unii, když tam byla, protože oni tam ty úředníky mají, tak jak tam řeknou, když teda tak bojovali, jako ty srdcerváči, co tam teda bojovali, protože ta unie schvaluje ten proces je komplikovanější, tam jsou vlastně tři subjekty, které schvalují ty evropské směrnice a nařízení, jakoby. Je to Evropská rada, to znamená politici národní a jejich úředníci, tak parlament, tak Evropská komise. Jo, takže to mě se to vlastně ještě méně jakoby líbí, takový to latentní, jakoby, no tak tam budem, protože nemáme lepší alternativu, no jako to je úplně, je to úplně se opět jakoby strašně jednoduchý a primitivní. A ještě co bych řekl, mě celkově k tomuhle s tom přístupu k té unii, když to jakoby zjednoduším, třeba jak jsme říkali ty dokumenty, které k nám chodí, já se k tomu taky vyjádřím, jo. Je pravda, že Unie Evropská je nějaká instituce, nebo takhle, je to subjekt právní, ale jsou to instituce a v nich jsou taky lidi a ty lidi taky dělají chyby. Jako nikdo není neomylný, jsou tam taky politici. Ale ty, kteří dodávají ty členský stát, to znamená, nejsou nějaký evropský politici, který by vznikly v Evropě, ale se kromě Evropa je tady, jakoby, jo, že by se narodili někde ve vzduchu v Evropě a pak vládne té Evropě. Ne, jsou to národní politici, kteří vlastně si volíme, buď to formou voleb národních, pak i dají do té Evropské rady, ty premiéry a prezidenty, anebo formou Evropské kolegu toho parlamentu. Takže vlastně to je další jakoby, kruh, který tady se točí v kruhu, je to takový nevysvětlená věc. To jsou furt národní politici, kteří se nějakou formou dohadují. A já řeknu těm dokumentům, já jsem, když jsem dostal první, já jsem tam chvilku v tom senátu, a jsem už to zná líp, jo. A tak tam chodí různý dokumenty, které bereme na vědomí, třeba dáme bambilion, nebo dobře, 10 miliard na nějakou agenturu, na výzkum třeba vesmíru, nebo něčeho. Mm-hmm. A jak já jsem ten auditor, tak já vždycky chci jakoby vidět dokument, když něco schvaluju, nebo aspoň se tomu vyjadřuju, tak bych chtěl vědět, jako, jak se ty peníze utratí. A jaký jsou měřitelné kritéria, to abych to pak za ty 3 roky ověřil, jestli se utratili správně. Ne, to je bianko šek, to je vlastně takový dlouhý papír, kde se píše, jdou ty peníze na dobrou věc a věřte nám, že to dobře utratíme. Tak i tyhle ty úředníci, a to bych vymezil, že tam jsou fakt úředníci, kteří nejsou všichni 100%, určitě ne. Já taky v kauze pana Babiše tam tak selhávají, podle mě tam je těžká politika, jakoby v tuhle chvíli tam jakoby, fakt to je podle mě politická korupce na nejvyšší úrovni. Jakoby, jo. Můžeš to možná rozvíjet, to je docela silný tvrzení teďka. Ježiš, tak to komentujeme tak na začátku, jakoby, jo. Ale podle mě, no tak pojďte se, máme novou směrnici, která říká nebo nařízení, že od srpnového roku nemají politici brát evropské dotace, jo, že to zjednoduším, nemají to střetu zájmu. No, náš nejvyšší politik, ty dotace jeho firmy furt berou. On říká, že neberou, že je zaparkoval někam a že vůbec to nezasahuje, je to demaguje. A od toho srpnového roku ty úředníci vlastně dělají, že vlastně nic. My jsme tam i posílali nějaké dotazy, nějaké výzvy, oni nás ignorují a hrajou tu hru. Já si osobně dokonce myslím, že tam jakoby fakt jakoby v téhle roli je ten problém v tom, že se opět musí nějak dohadovat. A pokud pan premiér bude ten, který bude v té radě určovat dobré Evropské komisi,
jeden z těch 27, nebo vlastně 6 lidí má. Tak samozřejmě tam už jsou nějaký střety zájmu i v tomhle, tom, jakoby, to se tomu říká horse trading, jakoby, jo, tomu se pojmu říká v tom Bruselu. Takže i tyhle hry se můžou hrát a já bych nečekal, že se vůbec hrát budou, ale pokud vlastně už přes půl roku nevíme ten závěr, který je jednoznačný, měl být vlastně už chtěl vidět v tom srpnu minulý roku, měl všichni vidět, je to taky to blbě, politik nemá brát dotace, když o nich rozhoduje, jakože o nich rozhoduje, tak tohle se třeba vidím jako selhání. A to třeba, tohle bych viděl ty hlavní problémy toho, že pak někdo tady nás může vnímat v České republice, komu se nelíbí, že politici čerpají dotace, nejsou to asi úplně všichni, jakoby, jo, nějaký procento těch lidí, tak ty můžou být tím zklamaný, že ten právní stát jakoby, má být, ta zásada rychlosti jakoby, v tom jakýmkoliv rozhodování je ta důležitá, protože pokud rozhodnu nějakou právní negativní věc, kterou je po nějaký dlouhý době, tak je to samozřejmě špatně, ale se tam to zpátky. Takže jsou tam i politici, ale ty lidi, kteří tam jsou, fakt jsou politici. Jak, já nevím, opravdu z Itálie, z České republiky, ale třeba z Velké Británie. Z Malty taky. Přesně tak, jako z Malty, jo, nebo z Bulharska, z Rumunska. Británie teď pošle velkou posilu zase. Takže je to všechno o lidech. A bohužel tam hrajou tyhle sty, ale zase, to je politika. A ta politika se hraje úplně stejně na té národní úrovni, jako na té evropské. Ale furt bych nechtěl kvůli tomu negativní konotace k evropskému projektu, protože ten projekt je úžasný v tom, že opravdu to opakuju to. Letěl jsem zkrátka teďka do Itálie, žádný, prošel jsem tím letištěm, tam jsem si v kartou koupil cokoliv, nikdo mě neotravoval, je tam svobodný pohyb zboží, všeho a to se musím hrozně vážit podle mého názoru. A druhá věc je, když jsme do té Unie vstoupili, byly tady nějaké celní bariéry a tak dále, jakoby, jo, tak když se jenom vozili, já nevím, zboží, já si to ještě pamatuju, jsem malý, taťka nějak obchodoval s tím, jako tak dovíz mikrovlnku po revoluci jako z Německé do České republiky, to byl fakt proces, jakoby, to nebylo jednoduchý. Na těch hranicích se muselo stát jako 4 hodiny, proclívat to a tak dále. Dneska zkrátka se to pošle, v nějaký papír se vydeklarují, to je úplně jednoduchý, logický a správný. Ale když se vrátím k těm politikům, tohle riziko já tady vidím, že čím víc budou nastupovat ty národní, jak to říct, jakoby ty nacionalisti, nebo jak to říct, a budou jako hrát tu hru těch nízkých pudů, tak se budeme furt vracet tomu zpátky a zpátky, že bude pak jediný cíl těch z těch politiků akorát urvat peníze. Ať Orbán má taky problémy s dotacema. Jo, jeho syn tam byl jako dotace nějaký lampy městský nebo co, kolik se milionů euro a tak dále. To je úplně stejný model jako tady u nás, akorát jinou formou. Jo. Takže tyhle ty lidi, kteří jsou korumpovaný těma penězma, a to možná bych taky zmínil, já s tím dotacím věnuju hrozně dlouho. Jo. Všichni říkají, jak ten projekt Evropské unie je výborný, já, ať si staví dálnice. Já teda furt v České republice nám to nějak furt nejde, že jo? Když jdete do Brna, to vidíte. Se kamarádka z Maďarska hrozně smála, že tam přijela. Ale já jsem k vám jela po té dálnici, tím jsem automatem byl jak za toho komunismu. To bylo stejný, jako by, jo. Peněz tady bylo strašně, takže byla to spíš naše neschopnost nebo nechuť těch politiků dát ty peníze na správné věci, podle mě. Jo. Jo, tady dotaz. Já tady to mám poznámku, když vlastně teda hovoříme o zneužívání těch evropských dotací, jestli možná není na místě diskutovat o kontrolních mechanismech v rámci Evropské unie, jak je celkově zlepšovat, aby k tomu nedocházelo. Přesně tak, teďka je prý v návrhu nové nařízení, které by to mělo nějakou formou zpřísňovat, ale jsou tlaky. Mimochodem z České republiky úplně náhodou tady úředníci naši bojují za to, aby všechno bylo na té národní úrovni a ta unie neměla pravomoc jako do toho moc šťourat. Takže opět jakoby, to je problém toho, že ty směrnice a řízení se tvoří nejdřív tady jakoby na té úrovni těch úředníků, kteří vlastně můžou mít ty zájmy politický, takže tam se ingeruje. A ty vstupy, které tam pak jsou, to můžou ovlivňovat. Takže pokud přijde nějaká nová směrnice evropská nebo nařízení, který řekne, budou oslabeny kontrolní mechanismy po úroveň ve štom Bruselu, tak to bude primárně, to vám říkáme já, tedy z České republiky. A ty zájmy můžou být, můžeme se o nich bavit, jaký ty zájmy, kdo tady má, jako, ale samozřejmě to špatně není. A ještě bych tady zmínil jednu věc za mě, když se teda bavíme o těch dotacích. Tady jsou takový ty, já to slovo nemůžu říct, ale dobře, takový ty řeči toho typu, že kdo tady jako poukazuje na nějakou korupci v dotacích evropských, že ten, který škodí České republice. Proč? Jako přece ta koruna, kterou dává ministerstvo jakýkoliv naše, je úplně jedno, jestli je česká, nebo jako jakým tokem ty peníze protekly v tuto chvíli, tak jsou to furt české koruny, jako, které nějakou formou přes nějaký toky k nám budou refundovaný, ale úplně jedno, jestli se jakoby, správně nakládá s penězma evropskýma nebo českýma, to je přece úplně jedno, jakoby o tom takhle přemýšlet. Jo. A ten pragmatismus toho, že hlavní ty peníze vydojit z té Unie a mít tady co nejvíc. Jo, ale ať se staví ty dálnice, ty železnice, ty školy se zateplujou, dělají se dobrý projekty třeba jen pro podporu turismu a jiných věcí, ale nedělají se nesmysly, jakoby, který pak dopady tam, kam dopadat nemají. A který, a to já vnímám nejhůř, jakoby, a to není jenom problém evropské dotací, jako i českých, jo, který křivý trh. Jo. Ale to furt jakoby, tady jsou ramena těch národních politiků, takže opět, když na billboard, tam uvidíme jednou politika s červenou čepicí teďka nově, jaký nosí, a bude říkat, jakoby, že to ochrání a ty peníze si bude on říkat, kam půjdou, tak jakoby, pak se na tom zamyslíme, já se nad tím. Jakoby, jo. Já bych do budoucna dokonce i chtěl, ať jsou opravdu ty projekty, ty transevropské, ty se podporují, protože on to má multiplikační efekty. Dálnice, která půjde D11, tak ta tam bude, pokud tam teda vůbec u nás ty lidi dohodnou, že se postaví ta dálnice, tak tam se bude při pracovní příležitosti bude jako víc jakoby, prostoru pro to rozvoj toho území, který třeba v tu chvíli je chudý. To má smysl. Jakoby, jo.
a dávat peníze na podporu řepky a jiných blbostí, jako skakat, to smysl pod někoho podle mě nemá, jakoby, jako když to jsou pro velký holdingy. A to bych řekl ještě jednu věc, to mě mrzí, když to vidíte, jak Česká republika přistupuje k tomu podpoře toho podnikání drobného středního. My říkáme, u nás se musí dávat těm velkým agrobaronům, protože to tady u nás tak je, to je nesmysl. Taká dotace, pokud už nějaká má být, tak má být pro toho, kdo ji fakt reálně potřebuje, kdo nastartuje biznes a bude sám podnikat potom dál. A ty korporace, které to prožírají, tak to je nesmysl. No já si právě myslím, že v tomhle by měla aktivnější úlohu zaujmout česká vláda. Ta podpoře malých a středních podniků, pokud bychom si třeba inspirovali v Německu, kde vlastně po válečném období následně jakoby vznikaly ty malé a střední podniky, tak ta vláda tam byla aktivní. Takže si myslím, že my bychom vlastně měli udělat vlastně to tež. No ale jak to můžeme, když největší šéf nebo jedno z třetího největší tady jako agro šéf jako všeho jakoby holdingu jakoby tomu vládne, to je strašně těžký. Protože si mentálně to člověk, jako pokud on vlastně má svoje vidění světa, jak on může jako to posunout úplně na tu jinou úroveň, to vlastně by se po něm vlastně potom řekl, vlastně chtěli to, co vlastně ani zvládnout nemůže, jakoby jo. Tak a vyrůstal v tom, jakoby, že byl ten jakoby predátor, ty dotace na tom postavil ten biznis, aby mu to zachránili, tak vlastně chtít po něm, aby jako nějakou formou pomáhal těm malým středním, jako je to asi nesmysl, je to škoda, jo. A to se taky hodně lidí neuvědomuje, který vlastně nepodnikají třeba, to si myslím, jako, že jim to vlastně nemůže ani docházet, protože a to nemyslím jako vzhledem, když se zaměstnanec jako neřešíte, kdo vám ty peníze posílá, máte zaměstnavatele. Jo. A když fakt podnikáte a víte, jako, že když se postaví pekárna za 100 milionů korun pro velký holding, tak co se stane? Ty rohlíky, které ta pekárna bude chrlit, budou mít menší marži potřebovat, protože mají investiční náklady, které jsou extrémní a tím pádem ničím všechny ostatní pekaře v okolí, které mají ty rohlíky lepší, křupavější, čerstvější a lepší pro nás pro všechny. Jo. Takže jako já za mě třeba ten projekt evropských dotací, těch strukturálních fondů, když bude do těch veřejných projektů, které jsou potřeba nebo těch malých středních, tak je to super, ale to se u nás neděje a hodně selhání i tady, protože ty primární věci se definují tady a v tom Bruselu jenom koriguje nějakou formu, do jaký míry je ta silná vyjednávací pozice toho dohody těch všech 27 subjektů, které tam jsou. No já si myslím, že opravdu hodně důležitá je ta naše vláda a to, jak my si to tady vlastně všechno zorganizujeme. Ale furt všichni Evropa, to je důležité, jakože hrát si, že já nejsem v Evropě, tak kde jsem? Jsem v Rusku, jsem všichni, to jako to obhavaklat, jo. Ty hry se hrajou samozřejmě a ještě jedna, když tady tahle vláda říká, že tomu pomůže zachránit nás, tak co děláte posledních 5 let, nebo už tedy jako tak nás tam nepomáhala, nezachraňovala nás od té Evropské unie. Je to opět taková jaká demagogie, nesmysl, je to furt v kruhu, no. Je to možná, nemáš jsi tak jako mluvil o těch dotacích, ale to je možná jedna ta věc s tím renomé té unie v Česku, že vlastně hodně často se o ní mluví vlastně o takovém bankomatu, jo? Jako o tom zdroji, odkud my bereme ty peníze a občas se to ještě zdá, že vlastně ty evropské peníze jsou jako peníze druhého řádu. Jo, že vlastně se tak můžou, nebo já to tak někdy mi to přijde, že se vlastně tak můžou jako trošku promrhat, jo, ale že vlastně prostě i v tom možná předvolebním narrativu, ne u Pirátu, ale u těch ostatních stran to hodně, jo, tak oni nám posílají ty peníze, je to fakt takový prostě bankomat, jo, a vlastně nic víc a o tom evropském projektu se jinak než skrze ty peníze a ty dotace vlastně ani moc nemluví. No já řeknu jednou, jako a to teďka, asi to nebude pravda, jako byl, ale co jsem sešel poučku před asi x lety a jako čím dál víc si vidím, jak to jako zpět dál, jako jak se to posouvá, že byly vymyslení strukturální fondy pro to, aby se uplatili národní politici de facto tím, jakoby, že můžou tu národní politiku dělat, aby bylo klid od těch nových členských států. Jakoby, jo. Já to byl jako vtip, samozřejmě jako humor, ale v konečné fázi, jak se to posouvá dál, co dneska slyším v těch kampaních, jo, tak mi to připadá, že to de facto skoro i je. Jako, jo. My si o tom budeme rozhodovat, kam to dáme a tak dále. Přece ta Evropa nejsou jenom dotace evropský, to je nesmysl. To je bohužel jenom to, že u nás to nezvládlo, bohužel to investovalo špatně ty peníze v hodně případech, hodně dobře, to je důležitá věc. Byly i dobrý projekty, krásný projekty. Jezdíme v krásných autobusech, jakoby, které jsou třeba ekologický, já jezdím vlakem hrozně rád. Krásný vlaky máme, jakoby, to je super všechno. Jakoby. Ale pak jsou ty nesmysly. A to mělo vás taky pravdu v tom, jako tom čecháctví, nebo jak to říct, jakoby, že my jsme takový uremcaní strašně. Když to vidím hrozně, my Češi máme strašně krásný humor černý, že to nikdo ho nepochopí, v Evropě, ale to jsou strašně remcalové a extrémní, jakoby, to jsme. Ale tak my jsme s tím se asi budeme dlouhodobě vypořádávat, dobře, ale pojďme jakoby mimo to remcání říkal vás jakoby něco navrhovat a já jsem zvědavý, co teda pan premiér navrhne a další, když mají takovou tu velkou plnou pusu. Já bych radši do těch Evropy vstoupil, prosazoval třeba i ty pirátský témata, jako je transparentnost, i tam mají rezervu, Evropská komise tam má určitě rezervy, jakoby, jo. Ale mají a nemají. Oni mají třeba kodex, že cokoliv, co chcete, tak do 14 dní vám podají. A když to neudělá ta komise, tak mají ombudsmana, který zahájí řízení a on nedonutí. Takže jako to doběhne. Vemte si u nás 106, když někdo si plní něco podle zákona 106, jak to dopadne? Jde to k ústavnímu soudu, pak se to vrátí k tomu subjektu povinným a on se vám vysměje. Takže jako, ty mechanismy nějaký tam jsou a fungují líp, ale hlavně jsou důležitý, že vlastně jsou prověření tou praxí těch států, které mají delší dobu historie v té Evropské unii a fungují třeba podle mě názoru i líp v těch dobrých, jako v té dobré praxi. A to bych řekl ještě já jednu věc.
už jsem takhle tady rozpovídal, ale jako, že co jako ještě u nás je hrozný a furt jako by takový to kastrování všeho. Vždycky použijeme nějaký mezinárodní název nějakého krásného slova, jako by good practice, jako by něco zavedeme něco, jako by jo. A teďka to zavádíme, dáme jen tam ten nadpis, i k tomu zákonu samotnému, ale pak se vybagruje ten obsah. A když pak někomu vysvětlete, ale mezinárodní dobrá praxe v tom kontrolním mechanismu je takováhle, tak být nezávislý subjekt, takovýhle, takovýhle, tak pak to přijde do toho parlamentu, tam ty politici řeknou, ale my to děláme líp a jinak ty tomu nerozumíš. Jakoby. Takže to je ta druhá věc, jakoby, že my se na něco tak trochu často i hrajeme a nejdeme na tu mezinárodní dobrou praxi, která je prověřená v České republice. A jenom ten nadpis tam máme. My to máme, ale my to v reálu nemáme. Jakoby. A to je taky to, co jakoby tady dlouho v těch zákonech třeba v tom měl ten deficit. Pak s někým debatujte, že mu vysvětlete, jak třeba funguje kontrolní mechanismus ve strukturálních fondech, jak funguje audit, kontrola, schvalování videa a tak dále. A když oni řeknou, no ale my to umíme jako starostové neotravy, nás to umíme nejlíp. Jako. No, tak to je argument, co není věcný argument a pak s tím jako narážíte dlouhodobě. Ja. Takže to je jedna věc a druhá věc ještě k té byrokracii bych taky řekl. Tady furt každý říká, ta unie je byrokratická, ty kontroly, já do toho se žádný nechci. Za prvý, když dostanu peníze, tak musím asi čekat, že to někdo bude kontrolovat. Ať to jsou český nebo evropský peníze, to je normální. Jestli český moc nekontrolují, to je možná spíš špatně než dobře. A druhá věc je, že to je jenom o tom, jak ta vláda ten mechanismus kontroly nastaví. Když ho nastaví efektivně, jednoduše, ale ono to furt nejde a furt je to problém. Takže opět my se tady plácáme na českým písečku a snažíme se jakoby, tu kontrolu tady stáhnout tady sem, aby se nám po tu pokličku nikdo nemohl podívat, protože ty problémy jsou všude. A to zmíním poslední věc, a už o dotacích asi dost dneska, ale dotacema jsou problémy úplně všude. Máte bizarní projekty i v Německu, myslím, tam nějaký letiště, který vůbec nefunguje. V Itálii postavili 3 km dálnice a ty peníze vybrali někde tam na jihu, jakoby v Bulharsku. Takhle je to úplně všude zábavný, takže jakoby, zase jakoby říkat se, že my jsme jediný, jako ne, je to všude jakoby hodně podobný. Takže velký peníze vždycky táhnou bohužel korupce, to je normální, jenom je problém toho procenta té korupce, který z toho jako vyteče. Ale kdyby se aspoň ty dálnice postavili, jako já už tak snížu tu laťku jako toho, tak budu strašně moc spokojený, jakoby, když ta korupce bude, já budem tlačit dolů jako to procento té korupce samotný, ale když ty dálnice budou jakoby, stát, tak já budu hrozně rád a to se nám furt nedaří a je to chyba tady, není to chyba v Evropské unii, peníze byly 700 miliard, 500 miliard, jako díka dalších, já nevím, kolik bude zase, takže to je ten problém tady u nás a my vlastně to neumíme a pak jenom nadáváme a to je špatně. Jestli Václav k tomu chci něco ještě dodat, to bylo celkem vyčerpávání. Mě tam jenom fascinuje, když se podíváte do diskuzí, jak plno diskutujících je schopno říct, že to, že my rozkrádáme dotace, je chyba Evropské unie. Takový ty argumenty, když někdo říká, no ale ty peníze, co nám jako dává Evropská unie, to je fajn, ne? Tak ten protiargument je, to je nám se něho vyplatný, protože to rozkrádeme. Takže to je jenom takový ten jako absurdní mantinel, kdy opravdu jsme schopni vlastně... Nebo oni rozkradou. Nebo u nás, jo, aby takový bylo neutrální. No a jak to teda vlastně funguje? Máme v Čechách nějaké ty kontrolní mechanismy, jako, no, když už někdo tu dotaci dostane? Já, co jsem se mohl podívat do těch kontrolních mechanismů, tak myslím, že jsem po 10-12 minutách se ztratil. A za mě je to kromobyčejně složitá věc, ale já tam mám to obecné pravidlo, který platí ať pro evropské dotace nebo pro veřejné zakázky. Prostě když chcete krást, tak vás zákon nezastaví. Jo. To je, že pojďte na problematiku zákona o veřejných zakázkách. V podstatě, když chcete podvádět ve veřejných zakázkách, tak vás zákon nezastaví. Naopak, velmi často je to ten obrácený efekt, že děláte tak jako preciznější a komplikovanější a komplikovanější zákon o veřejných zakázkách, že potom ten starosta v malý obci, který krás nechce, tak ale v podstatě není schopen vyhlásit veřejnou zakázku podle pravidel. Tohle to si myslím, že je věc, která se musí změnit vzděláním, mentalitou, odpovědností, ale naráz to zákonama prostě nezměníte, protože to nejde. Ty zákony a ta kontrola má přesně ten efekt, že kdo chce, tak to stejně obchází a okrádá, a kdo nechce, tak se pro něj už to stává tak složitý, že není schopen normálně pracovat. Tohle to je fakt v mentalitě, ve vzdělání, v historii, tohle to prostě zákonem lidi a společnost nevychováte. Můžete to jenom držet v nějakých mantinách, omezovat, ale nevychováte. To je schovaný fakt někde jinde. Další máme ještě dotaz. Já bych se chtěl zeptat, jestli člověk jako je paranoidní anebo ne, když se dívá potom na některé posloupnosti věcí, jak se stávají. Dám jeden konkrétní příklad, jeden obrovský nezávislý pekárenský holding v řádech stovek milionů investuje do svého závodu na výrobu toastového chleba. Jiný vlastně konkurent jeho výrobce mu padají prodeje, protože ten jeho toastový chleba vlastně už není tak dobrý, ale nechce do toho investovat vlastní peníze, tak
podobném objevu na to dostane dotaci. Což jako už samo o sobě jako zní špatně, ale on to potom pokračuje a po nějaké době ten holdingový, vlastně pekárenský holding, udělá nabídku na nákup toho druhého, který vlastně si musel půjčit, aby tu investici udělal a tím pádem, jak jsme se tady zmiňovali, vlastně se stal méně konkurenceschopný. Tak jestli vlastně jsem paranoidní, když jako vidím tu posloupnost v tom, že vlastně ty dotace mohou sloužit i k takovému predátorskému podnikání? No, tak určitě, jako já to zopakuju, skáka, podporovat velký podniky je nesmysl. Takhle, má to logiku, pokud chceme jít do toho Ruska, jako, nebo do toho východního stylu řízení státu. Pokud tady chceme mít lidi zaměstnaní, kteří budou mít minimální mzdu, pak mít tady pár oligarchů, kteří tady budou jezdit teda v těch drahých autech a mít ty svoje jakoby reprezentativní manželky a budou chodit po tom městě. A pokud tohle chceme, tak potom to je špatně. Já to teda nechci. Jako. Pokud chceme Švýcarsko, nebo chceme třeba to Bavorsko, jako já miluji jakoby, kolem jako tam jako tam fakt jakoby cíleně ten stát nebo ta místní vláda podporuje to drobný střední podnikání, protože když máte těch firm 250 anebo jednu v tom regionu, která má velký dopad na tu zaměstnanost, no tak když 253 zaniknou, tak to třeba se vzniknou. Jakoby, jo. Když zanikne ta velká, tak může hrát jako s tím celým polem zaměstnanosti a tak dále. Takže obecně princip podporovat velký holdingy je nesmysl. A to třeba vidím chybu v nastavení těch strukturálních fondů dlouhodobě. A UNE už to chce změnit, jako chce to točit, ale bohužel tady česká vláda vymýšlí, jako, že to nejde a tak dále. Takže když dáte velkýmu ještě víc, tak co on dělá s penězma? On si buď to vylepší zisky, jo, nebo sníží provozní úvěry, tím opětšetří, a nebo sníží tu marži a bude likvidovat trh. Takže podporovat velkýho, tím říkáte, já kašlu na drobný a střední podnikatele, který by měl být základem toho celého podnikání. A pokud teda tady smáš ty jakoby to vedení, že už někdo na začátku myslí takhle, že to doběhne, tak jako vlastně někoho koupí. Možný to v nějaký případech samozřejmě je, ale spíš to možná k tomu dlouhodobě vede, protože pokud budeme furt jakoby dotovat ty velký a oni budou furt růst a růst, no, tak ty malí budou likvidovat na tom trhu. Jakoby. Takhle, 100 milionová dotace na pekárnu je v České republice. Názoru. Hovadina, řeknu to slovo, můžu říct toho? Je to hovadina. Můžeme i horší asi možná říkat. Ne, tak tohle ještě si můžu dovolit. Je to hovadina. Já jsem tady takovýhle pek už zažil už před x lety, byl to nějaký pekař na severovýchodě. To samý, tam nějaký, já to zjednoduším, jo. Nějaký bývalý asistent nějakého poslance úplně náhodou dostal z tomu na pekárnu. Postal pekárnu a teďka se to rozjelo, jakoby. A ty rohlíky šly dolů, zlevňoval, měl teda šel, hnusný, ale fakt tam jako likvidoval ten trh, jako ty fakt lidi, kteří to dělali od těch 90. let, kteří to měli v těch genech, jakoby, kteří to zdědili po těch svých rodičích, kteří dlouhodobu to dělat nemohli. Říkali, my už to nemůžeme utěžit, my to zavřeme. A chcete si koupat radši ty čerstvý, dobrý rohlíky v té pekárně, kterou znáte. Já, když mám to čas, tak si fakt koupím radši, jo. Než ty hnusný, sušený v tom egalitáku. Jakoby. Ale to je to jakoby selhání celkový a není to jenom na té mentální úrovni té Unie. Já si ta Unie primárně nechce, aby tady u nás jako rostly oligarchové a měli velký majetky. Jakoby. Ale bohužel, pokud oligarchové vládnou, tak co s tím má dělat ta Unie? Jakoby. Když ten oligarcha tam sedí na té Radě Evropy, jo, nebo ten agrobaron, nebo jak to říct, jakoby, a má vliv na to, že může vetovat jakýkoliv jakoby, nějaký dohady o čemkoliv, tak už to je ta politika, která se fakt se poslala do jiného vyjednávání. Je to politika vždycky nějaká dohoda někoho. Až to ale někdo, kdo má ten osobní střet zájmu na té své straně a může do toho vněšovat, jo, tak je to strašně těžké potom tu politiku posunout. A já se dokonce myslím, že my v tomhle možná ta Česká republika úplně není pochopitelná, že je možný, že takovýhle člověk jakoby, vlastně reprezentuje ty občany, kteří jako tady jsou, který má ten vlastní zájem, jakoby, že vlastně oni to nechápou. Já mám hodně kamarádů třeba v Holandsku nebo i v té Velké Británii. Mě hrozně mrzí, že Británie jde pryč, jako, to je taková moje, my jsou takový jakoby, na ty procesy, jsou strašně jako dobře organizovaný, mají to dlouhý léta. Oni to nemůžou pochopit, říkají, ty si mi děláš srandu. Když jim to vysvětlu, říkám, to je jako, tak jste ty Švejkové nebo ty Kafkové, jako tak dobrý, ale říkám, to je reálná praxe, oni to nemůžou pochopit. No ale pak to jako pochopí, když vidí jakoby, to Maďarsko, když vidí nás, když vidí, že a to je chyba těch byrokratických úředníků, že platí právě do těch holdingů ty peníze, my se pak kupují média a tak dále. To je třeba ještě méně pochopitelný pro ně. Jak je možný, že premiér má jakoby já nevím, tištěný tisk, jakoby já nevím, třetinu trhu nebo kolik má, jakoby to nepochopí nikdo. Jako to, a oni by to vlastně ani nemuseli regulovat, protože u nich to je tak normální, že by to neměl. To třeba ani neřeší, nebo nějaký někdo to vysvětlivě má. Jo. Takže vlastně u nás jako spíš, jako, a to je možná dlouhodobý trend, se posouvají hranice normálnosti z mýho pohledu, jako, nebo z toho hranice možného. No, z toho evropského pohledu jako se vlastně posouvají někam, kde to pro ně už normální není a u nás se jako normální tváří. Jako jo. A to je takový to, a to je to nejzábavnější, že ten politik říká vlastně takovýhle nesmysl a tváří se to jako, že to je vlastně normálka. Jako by, no tak co, tak mám to někde jako uklizený. Jako. Takže to je ten problém, ale tohle k tomu vede, jako, a když budeme dlouhodobě ty velký. A i ty zemědělci tady máš, jako já nechci být zemědělcům, já chápu, že to je těžká práce, cokoliv, jo, ale proč platit ty velikánský, který jakoby, fakt mají úspory z výnosu, jakoby, tam jakoby, opravdu ty peníze jsou úplně jinak postavený. Jakoby, jo. Tak, jako, tak OK, tak platíme na to, ať máme tady víc zadržované vody v krajině, která nám bohužel jakoby, s tím začíná být problém, tam ať se jako, ty peníze hrnou, ale
to, že někdo má jakoby stovky tisíce hektarů vlastních nebo pronatých a seká trávu, dostává na to dotaci, no tak potřebuje to, když má velikánský obraty, nepotřebuje. A to se posláme do toho, že vlastně my z toho podnikání děláme vazalství. Jo. Já řeknu příklad, jakoby, a to nechci jako za několik let nějaký ty hospody na vesnici a ty malý krámy, že? Jako kvůli těm účtenkám. Jo. Ani s proti těm účtenkám obecně nemám, ale v tomhle případě to bylo nesmyslný. Tak jak to dopadne? Pak nějaký minulý ministr zemědělství řekl, že budou dát dotace na to, aby ty krámy se vznikaly zpátky, že budou, tak oni ty krámy zlikvidujou. Jo. Pak dotace má budou dotovat ty krámy, ty, tu paní, která tam bude na půl vlastně na té vesnici v té samošce, jakoby, která byla ten pramen ještě za komunismu, tak ji budou dát jako na plat. Jako, teď, kde to jsme? Ty to je úplně nesmyslný, jakoby, jo. Že tady někdo nepřemýšlí o tom, jak funguje to do vnitřní podnikání, který by měl být core jako toho fungování. A nebo o tom přemýšlí a má tenhle cíl, to bylo ještě pro mě to horší. Jo. Já myslím, že tady horší jako cílná likvidace toho do vnitřního podnikání nebo ne, hloupost, ještě řeknu hloupost, jakoby v tom rozhodování. Oboje je špatně. Myslím, že ta hloupost je možná horší, já nevím, neřízená, no. Nevím. Já se zeptal, ještě, jak jsem se zase v to slovo rozhodování, tak já vlastně spoustu dotazů a tenhle, to jsem si všiml, že hodně se hraje to, že se bude rozhodovat tady u nás, jako ty protievropské strany i v jiných zemích i u nás, že jo, jako hlavně neposouvat to rozhodování, jako vlastně, jo, v ničem, jako v žádný z té oblasti, kterou vlastně všech těch DGs a všech těch ministerstv, prostě ne, budeme si školství, všechno prostě, tam nám už, tady už to je ta hranice, kde už si chceme rozhodovat my a nebudeme rozhodovat, nebudeme to nechávat té Evropě. A to je asi vždycky jakoby dilema, ne? Ale vlastně často se to jako vyplatí, to společné rozhodování v té Evropě. Ale jak to vysvětlit vlastně, jak obhajovat to, že se něco rozhoduje společně, že to zní strašně dobře, budeme si to rozhodovat sami. Tak jako jak tohle vlastně... Já ti rozumím, co se ptáš, jako no, jak to komunikovat, že je výhodný rozhodovat takhle, na Evropě. Zase, aby jsme nebyli úplně, jakoby, že jsme úplně milem všechno v Evropě, jako všechny jsme. Jako, problém v tom může být, že tam jsou ty velké státy, které můžou mít nějaký zájmy, které třeba někdy můžou být na úkor těch malých. Tam je potřeba fakt vyvažovat jakoby, v tom rozhodování celkovém, aby se ochránili ty malé. Ale to je úplně ve všem. Jako, vždycky toho malého musím chránit. Jakoby, jo. Jedna věc, druhá věc, já nechápu, a vlastně proč ten parlament má roli, jakou má, jakoby, že tam jsou to přímo volení zástupci jako těch občanů. Jakoby, jo. Jakoby, a má jako jednu ze tří těch rolí, ale ani nemá to, oni ani nenavrhují ty zákony, oni jako je pak připomínku, jo. Tak tam třeba vidím jako prostor pro nějaký posun, jako když chceme tu demokracii přijmout, jakoby, tak já nevím, jako pojďme aspoň dělat to zastupitelskou na té evropské úrovni a tam to posouvat. Jako, jo. Ale už můžou navrhovat parlamentu. Ale mají velice omezené kompetence, jakoby, furt to jakoby, není ten zákon, u nás se parlament navrhuje zákony, jako primárně by to mělo být jeho úkol, teda vláda samozřejmě, ale parlament potom samozřejmě schvaluje, projednává, mění a tak dále. Ale ještě abych to vrátil zpátky tomu, co říkáš ty, tomu rozhodování. Vždycky ta Evropa bude nějaký dialog a musí se vést. A demokracie, jak to vnímáme já jsem hrozně hyperaktivní a rychle, já rychle mluvím a ještě přemýšlím, jako, a je to pro mě peklo, ale ta demokracie trvá nějakou dobu. Jako, nic lepšího se tím podle mě nevymyslelo a je potřeba to vydiskutovat, projednávat a debatovat o tom. Jako. A přijít s tím, že my to rychle vyřešíme během jednoho roku, když jsme za poslední pět měsíců nevyřešili, jako, tak opět to je demagogie nějaká. Jako, jo. Pojďme se o tom bavit, o těch věcech jako samotných. A hlavně, a, jakoby, a to by ty politici měli si fakt hodně rozmyslet, který si hrajou tu nacionalistickou roli notu, jo. To, aby to nedospělo k těm dalším Brexitům, protože ten Brexit byl úplně o tomhle s tom samém. Jakoby, no. Tam jakoby, nepochopení těch lidí, nebo já nevím, jako málo komunikace s těma lidma, jakoby, o tomhle s tom, jakoby, co má smysl nebo nemá, to z toho mohlo způsobit. Takže asi tak. No. Já bych měl dotaz na Václava, jak probíhá ta žaloba ústavní na pana prezidenta. Já jsem zaregistroval jenom, když to vznikalo a vlastně úplně jsem se chtěl přehled o tom, jaký je to fázi, tak jestli bychom chvilku pohovořit o tom. Probíhá dobře, byť trochu pomalu, ale probíhá dobře v tom, že jak na počátku bylo možné registrovat, že poměrně velká část jako Senátu je tomu skeptická a velmi opatrná, tak se ty misky vah začínají výrazně převažovat a i někteří kolegové, o kterých jsme si mysleli, že bude opravdu velký problém, aby se k tomu připojili, tak začínají potom buď to reálně uvažovat, nebo už se připojili, nebo už anoncovali, že se připojí. Takže v tomhle tom probíhá dobře a myslím si, že velký vliv na to má to, že ten text je dobře napsaný. Jo. Když jsme vlastně ten záměr zveřejnili, tak jsem velmi často v kuloárech
slyšel tu nedůvěru, že je to prostě jakoby nějaký výstřel do tmy, nějaký tah a že to nebude podložený žádnou prací, odborností, ničím. Jo? Že buď to dokonce ani nesepíšem, že se uspokojíme s tím, že jsme vystřelili nějakou super zprávu do médií, získali jsme nějaký body a tím to pro nás končí, tak ta zkušenost některých kolegů obecně v politice je. A nebo že prostě to odbydeme nějakým třístránkovým prostě pamfletem. Jo? Takže ve chvíli, kdy dostali na stůl opravdu precizně zpracovanou 50-stránkovou žalobu, ke který se už jaksi přední ústavní právníci vyjádřili, že po právní stránce je fakt dobrá. Někteří, třeba jeden významný ústavní právník, když si to přišli, tak nám řekl, hele, nevím, jestli se to dostane k ústavnímu soudu, ale do mý učebnice ústavního práva, co píšu, určitě. Takže myslím si, že to hodně napomohlo tomu, že kolegové začali tu aktivitu brát vážně. Že vidí, že to není jenom žádný prostě nějaký rychlej pokus získat politický body, který vyšumí, ale že to fakt myslíme vážně a že chceme udělat všechno pro to, aby jsme se dostali k ústavnímu soudu, když ta cesta je velmi těžká a že první to, který jsme udělali, je, že jsme fakt napsali velmi precizní ústavní žalobu. Tou negativní stránkou toho, že je to precizní ústavní žaloba, je to, že je to strašně těžký čtení. Málo kdo to přečte a třeba je nám vytýkáno, že tam je jedna věta, která je na 8 stránkách. Právnice, no. Jenomže ono se to prostě tak píše. Prostě výrok žaloby musí být napsán jednou větou. A pokud máte výrok žaloby postavený na 18 skutcích, tak musíte popsat 18 skutků jednou větou. A vypadá to velmi blbě. Ale prostě to je daň za to, že jsme fakt psali tu žalobu precizně s tím, že pokud se k ústavnímu soudu dostaneme, tak chceme vyhrát. A myslím si, že největší problém toho procesu bude dostat se k tomu ústavnímu soudu. Kdybychom se tam dostali, tak já nepochybuji o tom, že uspějeme a ta žaloba bude úspěšná. No, takže teď jsme ve stavu, kdy sbíráme přísliby na podpis žaloby. V současné době jich máme 18 a potřebujeme jich 27, ale přibližně o 20 víme, že bychom je ještě měli mít. Myslím si, že je pozbíráme. Pozbíráme je pravděpodobně na příštím plénu, který bude v červnovým. No a pak přijde druhá část, kdy budeme muset přesvědčovat nerozhodnuté kolegy, aby to taky se nás chválil. Já bych považoval poměrně za dost nešťastný, kdyby ta žaloba na plénum přišla a tam neuspěla. To si myslím, že by plno lidí špatně chápalo a že by tím Senát trošku ztratil na pověsti. Takže je naší zodpovědností nejenom to dostat na plénum, ale i na Senátu uspět a tam už bude třeba diskutovat s jednotlivými senátory, kteří jsou třeba na vážkách, jestli jsou, aby byli pro. A je to trošku těžké v tom, že zatím vlastně nezaznívají žádné smysluplné argumenty, proč jsou proti, které by se mohli vyvrátit. Ten jediný argument, který zaznívá velmi často, je, že to sněmovnou neprojde. Ale jako, jak s tím máte pracovat, že to sněmovnou neprojde? No, ono sněmovnou to jako možná neprojde, nebo určitou mírou pravděpodobnosti to neprojde, ale tady je třeba pochopit, že to je celá ta žaloba je zodpovědnost Senátu. Senát je žalobce, jediný, kdo může žalovat. Sněmovna pouze dává souhlas, nesouhlas, není žalobce. Pokud nedá souhlas, je to její politická odpovědnost a ona se s tím musí vyrovnat. Ale Senát je jediný, kdo může podat žalobu. A Senát má odpovědnost nejenom, když něco dělá, ale i když nic nedělá. Protože když jste jediný, kdo může říct, chování prezidenta je špatně a neuděláte to, tak vlastně říkáte, že to chování je v pořádku. Jste jediný, kdo může něco udělat. A vy to neuděláte jako Senát, tak říkáte, chování prezidenta je v pořádku a tím ze všeho, co dělá, učiníte standard, který si může převzít příští prezident. A i když se třeba tomu špatně věří, příští prezident může být ještě horší než Zeman. Kandidáty na to máme minimálně. A teď si představte, že takovejhle člověk řekne, tak fajn, všechno, co dělal Zeman, je standard. A jdu dál. A jdu dál. A posunu to dál. A my se dostaneme do pozice, že vy se proti němu nebudete moci ozvat, protože on bude mít naprosto legitimní argument, řekne, no když se to nechali dělat Zemana bez jediný výtky, no tak to teď nerejte do mě. Jo? Takže to je ta zodpovědnost Senátu v tom, aby tu žalobu schválil. Jestli ji sněmovna nepustí dál, jestli nedá souhlas. Je to politická zodpovědnost sněmovny, ať se to vyřídí sněmovna. Ale Senát jasně řekne, my jako žalobce jsme měli za to, že to došlo k hrubému porušení ústavy. A můžeme to kdykoliv v budoucnu opakovat i vůči těm jiným prezidentům, protože my si budeme držet svoji linii, že si myslíme, že tyhle ty konkrétní činy, tak jak jsou tam popsané, jsou protiústavní.
Takže to je ta role Senátu, kterou Senát musí unést minimálně v tom, že tu žalobu musí schválit. Ta žaloba s velkou pravděpodobností na plénum přijde. Sehnat těch 27 podpisů se zdá, že je cíl zcela reálný. Ale to samotné hlasování bude teda velmi těsný, to je zřejmě už teď podle těch propočtů senátorů, o kterých víme, že rozhodně budou proti. My, aby jsme uspěli, tak musí být proti maximálně 33 senátorů, mám takový dojem. A už teď víme, že prostě nějakých 18-20 bude 100% proti. Takže ta mezera na to, kdo ještě může být proti, je tam velmi nízká a myslím si, že jsou tam třeba i potom individuální senátoři a senátorky, o který jsme mysleli, že se opřeme a jsou zatím proti a na těch asi budeme potom muset pracovat nejvíc, vysvětlit jim, že by bylo fajn, kdyby ten svůj pohled změnili. Já si můžu krátce, Václav Super, fakt ten materiál je výborný, já jenom fakt je potřeba s těmi lidmi se o tom bavit a debatovat. Jakoby, jo. Je to 81 zástupců jakoby, lidí, kteří nás volili jako do toho Senátu, myslím, to šlo. A co bych chtěl, jakoby, kdyby tady se někdo nějak nechoval, tak taková dnesa by vlastně ani nevznikla. Jako. A hlavně, co říká Václav, jakoby, pro mě, když to cítím já, když fakt letím do té zahraničí a tam slyším ty komentáře k tomu, co se tady u nás děje, tak jednou z těch hlavních jakoby, tváří toho negativního, bohužel v těch rocích, který probíhá, je pan prezident. A jakoby, když my neuděláme nic, tak jako pak vlastně, proč bychom teda jako potom toho prezidenta jako měli takovou formou podporu dlouhodobě a proč jakoby, bychom říkali to OK nebo není, ať se dělá vlastně, co chce. Má bianko šek, ať se tam skaka sedí na tom hradě nějakou dobu. My jako teď budeme koukat takhle do stůl, jako to hodně často bývá, jako, když jsou někde v nějakých jednání, tak jakoby, když já bych něco říkal na hlas, jako já radši to přetrpím. Jo. Fakt jako tak, když mám to mezinárodní jako jednání, protože tak bývá, člověk se stydí zvednout tu ruku jakoby, a říct, hele, to je blbost nebo něco, ať si blábolí, mě to úplně jedno, já to přežiju a pak půjdu někam a nakoupím si bombu. No, no, no. A tohle jako to, co já vlastně bych nechtěl, aby to v nás jakoby, přetrvalo dál, jakoby, tu generaci posuneme dál, ať jsme stejně hrdí jako ty jiný, jakoby lidi v té Evropě, pro mě to západní, jakoby některý ty státy, fakt to, v Holandsku se to třeba nestalo. Jako, tam, jakoby, rozumíte mi, tam, jakoby, takovýhle, tam by ty média by do toho šly, komunikovaly by to, byl by to velký problém. Tady u nás fakt prezident letí do nějakého státu, tam někoho urazí, pak pošle zpětně, mají třeba do Rakouska, pak zpětně se možná trochu na půl huby omluví. Je to strašný, jakoby, a tyhle kroky, které vlastně tady posouvají, to není jenom krok jednoho člověka. Navenek to vypadá jako krok celé České republiky a to se k tomu vracíme, že nejenom my působíme blbě v Unii, ne tím fungováním, ale těma zkazama těch politiků, který to vůbec nevnímá, že to je špatně. No, tam je ještě jako to know-how Hradu v tom, že vlastně tyhle ty mediálně viditelné ataky a ty jeho výroky, které on dělá, tak vlastně ještě velmi často zastírají daleko horší věci, reálně, které dělá a které jsme se právě snažili vtělit do té žaloby. Jo. Protože to, co Hrad a prezident kontinuálně dělá od svého nástupu, je, že chce změnit vlastně systém v České republice z toho takzvaného kancelářského, kde vládne vláda a je odpovědná sněmovně, tak ono chce změnit na prezidentský, kde vládne vláda podřízená a zodpovědná prezidentovi. A o to se neustále snaží tím obcházením a okopáním ústavy, jmenováním úřednických vlád, nebo odvoláváním vlády Babiše, když ztratila důvěru. A někdy, když tohleto v diskuzích říkám, tak zastánci prezidenta říkají, no tak a proč by se nemohli mít prezidentský systém? A říkám, no když ho budeme mít a bude v ústavě, tak OK, tak se tak řiďme, ale když ono totiž funguje tak, že tam, kde jsou prezidentské systémy, tak jsou zároveň záruky a pojistky, aby prezidentu moc nezneužíval. A pak může fungovat prezidentský systém. Tím, že my nemáme prezidentský systém, tak nemáme ani žádné záruky a žádné pojistky, aby prezident ten systém nezneužíval. Takže když on si ho zavede proti vůli ústavě, tak vlastně vládne naprosto neomezeně, protože nejsou ani žádné té pojistky. A opravdu on byl schopen nastavit situaci tak, že byl neomezený vládce České republiky. Když prostě jmenoval Rusnokovu vládu, která nezískala důvěru, nebyla zodpovědná v tu chvíli sněmovně, ale přesto tu vládla, tak jediný, komu byla zodpovědná, byl prezident, protože ten mohl kdykoliv to premiéra odvolat, protože vlastně byl v demisi. Jediný, komu byl zodpovědný on. Stejně tak to dělá třeba v přístupu k jmenování ministrů. Pokud byla diskuze kolem Pocheho, a osobnost Pocheho teď nechávám úplně stranou, ale pokud prostě prezident bez zjevného důvodu, odmítá jmenovat nějakého ministra, tak tím pádem najednou tu vládu celou podřizuje nikoli kontrole sněmovny, ale kontrole svý, protože on bude bez důvodu blokovat nebo vetovat nějaké ministry a ten premiér bude závislý na prezidentovi. Buď tomu dodá takový jména, jako prezident chce,
a pak bude premiéra mít vládu, a nebo mu je nedodá a pak nebude. A vidíte, že sněmovna je úplně stranou. Takže on pod těma vděčnýma útokama a útokama, kdo je debil a kdo je idiot a zprostý slova, tak tím on maskuje a pálením trenek, tím on maskuje daleko závažnější věci, že se snaží uchopit a opravdu uzurpovat moc. A k tomu bychom ještě mohli dodat, že vlastně uzurpuje tu moc pro jiné státy, které jsou nám nepřátelské. To už je vlastně konec té linky. A my jsme se právě i v té žalobě snažili o to, aby jsme trošku pominuli ty vděční skandály, které jsou. Ty jsou tam fakt potlačený. A jako hlavní body jsme vypíchli ty, kde skutečně on se snaží uzurpovat moc. Předsednická vláda, neodvolaná vláda Andreje Babiše v demisi, nejmenování konkrétního ministra, ten vnitrostranický puč, který se snažil vést v ČSSD, to znamená, nějaká politická strana vyhrála volby, prezidentovi se nelíbilo, že by lídr té strany měl být premiérem. No tak spolu organizoval vnitrostranický puč, aby prostě premiérem byl někdo jiný. To jsou přesně ty atributy, kdy on se snaží uzurpovat moc. A říkám, a nejhorší na tom ještě je ta poslední linka, že tohle to dělá nikoli, no on to možná i dělá, protože mu to dělá dobře, ale zejména to i dělá, protože vlastně se tím snaží hájit zájmy dalších dvou mocností, které vůči nám jsou nepřátelský. Tak to znásobuje nebezpečí pro Českou republiku. Ale pro budoucnost je nejbezpečnější to, jak on ignoruje ústavu, a pokud fakt nikdo se nezvedne a neřekne, tohle to se nedělá, tohle to je hrubý porušení ústavy, tak se tohle to stane legitimním prostředkem a opravdu přejdeme do prezidentského systému, ale bez jakýchkoliv záruk, bez jakýkoliv pojistek, bez jakékoliv ochrany. A může to být daleko větší průser než ten agrobaron, který sedí na premiérském křesle, který ho ve finále jako ve volbách ze sundat. No, zase doplňuje ona, já jsem si to vstupil. Pragmaticky se doplňuje. Dotaz? No, jak se jednoduše se to, teď bude film Brexit a já jsem si furt říkal, jak to propojit jako po tomhle. A vlastně mě se to propoje tím, že tam je hodně vidět vlastně, kdo volí proti Evropě. A kdo volí vlastně politiky, možná jako máme prezidenta, premiéra, kdo to je vlastně. Jsou to lidi, kteří mají prd z té Evropy. Jsou to většinou lidi, kteří jsou někde zašitý za nějakých předměstích, jako i v tom filmu Brexit to hezky zobrazený. Jsou to lidi, kteří nevěří politické elitě, nebudou vám věřit, oni vás ani nebudou poslouchat, jako vás dva, protože oni vůbec nevěří politikům, vlastně moc. A vlastně ty kašparské chování, toho, takový to zjednodušení, takový ten útok populistický na toho voliče, kdy napřímo něco udělám, jako udělám něco proti systému, proti právu, no tak jsem frajer pro tyhle lidi, že jo, jako, kteří nevěří systému, nevěří právu, jsou někde jako už tak skeptický vůči Evropě, vůči politice, vůči všem. A to jsou lidi, pak prostě volí. A je asi hodně. Tak co s tím? Já jsem o tom hodně přemýšlel. No. Já mám jednu nevlastní segru, která žije v Norsku. Jakoby, jo. Já to je furt, že se na tím uvidí nějaký developer, vždycky tam, jako, tam ty lidi se seberou, jdou, tak si na úřadě a je to všechno vyřešené. Jakoby, jo. Tam jako ta kultura je úplně jiná. Jo. Je to hodně o té komunikaci těch politiků určitě. Já věřím tomu, že když někdo má marketingový tým, který vás učí, jak se komunikovat vrlávě s těma lidma, no, tak jste úplně na jiném levelu, než jako když já tady drmolím a snažím se jako říct ty věci hodně dotací a tak dále komplikovaný. Jo. Takže hodně lidí to nezajímá. Takže to je první zase komunikace těch politiků s těma lidma tak, aby oni to brali. To znamená, že třeba výhoda senátorů, už teďka to vidím, jakoby, jo, že opravdu se potkám s těma lidma hodně často, řeším fakt její denní problémy a my máme tady pouze developery hlavně. Jako já teda, každý týden mám 4 jako nějaký kauzy developerů. Jakoby, jo. Ty lidi jakoby, jim pomáháme, co to jde, a vy v tom kontaktu s nima jste a jste úplně nikde jinde. Jo. Nevím, jak to funguje ve sněmovně, to nedokážu říct, jakoby tam ta agenda nem takhle asi úplně propojená nebude. Takže to je první krok. Komunikovat s těma lidma maximálně, co to jde. Já tomu dávám 70% svého času, který mám, jakoby, to je důležitý. Jakoby, jo. U toho pak samozřejmě i ty další věci vysvětlal, pokud to je možný. A to chtít od těch lidí, aby vnímali, že Unie a všechno, jakoby, máte pravdu. Jakoby. Je to de facto nemusí zajímat, pokud to funguje. A spíš vysvětlal, co by nefungovalo, kdyby to tak jakoby, bylo bez toho. To je to důležité. A to se stalo potom v té Velké Británii. Tam je děsili lidma z východní Evropy, Polákama, Čechama a tak dále, že jim berou práci a tak dále. Pak tam byly samozřejmě ty dezinformační věci k tomu propojené. A dlouhodobě možná i ta přístup jako některé té politické sféry, která byla nahoře v tom parlamentu, jakoby, jo. Že si fakt mysleli, jakoby, že ta Evropa čeká na nás jakoby, a tak to není. Jako i ten, kdo je hodně bohatý v té Evropě, jakoby, má synergii z té Evropy, protože má ještě víc, když v Evropě jakoby, je. Jo. To je nepochopení těch politiků. Takže já vidím, já fakt si mám co jim zkomunikovat a to je práce těch lidí, kteří jsou v té politice. Druhá věc je,
pokoušet se přemluvat ty slušní lidi, kteří fakt mají zájem a jsou aktivní jakoby v jakýkoliv rovině, aby do ty politiky taky šly, protože musí pochopit, že jinak, než přes tu politiku. A já proto v té politice jsem byl 20 let auditor a vždycky jsem jako nějakou kauzu, sever západ, 23 je dneska zavřených nebo jsou obžalovaný, no a co, jako peníze jsou rozkradený. Jakoby. K čemu mi to vlastně, když ty pravidla by se měly změnit, tak aby ty lidi pochopili, že reální změny na systémové úrovni jsou v té politice. Takže tak jim to vysvětlovat a říct, ale jít třeba do komunální politiky tě bude stát maximálně místo jít na pivo, jakoby s kamarádama jít jakoby na nějakou radu, jakoby, jo, na zastupitelstvo. Takže to je taky důležitý a o tom to je nejvíc. Ale je teda pravda, že bránit se tomu marketingovému populismu extrémnímu je pro hodně lidí strašně těžký. Bojte se, já vždycky pošlu nějaký dopis do Bruselu, nějak se zeptám a jsem psychopat. Jakoby, jo. Tak to jsem pak hrozně líbí, že ten člověk to neudrží psychicky, jakoby, vyteče. Jakože ty emoce tam jsou, zatím je ta skutečná tvář toho člověka, jako ani ten marketing. Jo. Ale hodně lidí to vlastně nevidí. Jakoby, jo. Takže i o tomhle hodně vlastně mluvit, jakoby, aby ty lidi pochopili, že se z nich ty politici vlastně, vlastně dělají srandu, když jako říkají lež do očí. Jakoby, jo. To je hodně důležitý. A to je v českém ruce hodně velký problém a to já vidím. A to je to, ty média jsou pod nějakou jakoby, strukturou těch velkých hráčů, kteří si ty média koupili proto, aby ochránili svůj biznes. Není to jenom Babiš, jsou to i mocenské skupiny. A to je taky velká práce selhání. Tady myslím, ty politiku za těch 20 let nebo 29 let vlastně se to nenastavilo dřív, protože my jsme to ani nečekali, že to takhle dopadne. Takže když pak pustíte televizi tu nejčastější, jakoby na 4 písmena, koukáte nějak na zprávy, všem tím, že v těch zprávách je nějaká důležitá informace až ta desátá, když už nikdo na to nekouká, tak s tím se dá hrát. Jakoby, jo. Takže tenhle ten koktejl, který tady je propojený, ta rovina těch médií a čištění těch médií, pojďte se, že premiér vlastní média, jakoby zase kosl to u jeho hitmanky, že se všichni kdy, bylo to za pět let to bude hrozná sranda, že to se budu tomu holandskou toho piva. Jo. Teďka to je bohužel strašně smutný, jakoby, jo. Furt s tím bojujeme, ale tohle se musí řešit. A pak naše komunikace s těma lidma, když už tady jsme za to placený, tak komunikovat. To je to nejvíc, co můžete udělat. Jakoby, jo. A to stojí víc času, než jakoby vás třeba vám bylo milý, protože vám hrozně věcí můžete udělat, jakoby, když těm lidem to neřeknete, nevysvětlíte, tak oni to pak nepoberou. A nevím, jak, já fakt jako narovno nevím, jak se bránit tomu populismu. Já sám jako nevím, jak to vymyslet. Já si to můžu dělat srandu na Twitteru, na Facebooku, jakoby lidi, kteří na to koukají, z toho tu srandu pochopí, jo. Ale hodně lidí to takhle nemá. Ty jedou na tu chalupu na ten víkend a mají to úplně chtějí mít do toho pokoje. Jako, jo. Takže to je asi důležitý opakovat to, že to, co ten člověk řekl, je nesmysl. Jako když říká na tom Bilbao, to zopakuju dneska s Černou Čepicí, že zachrání Česko Čechy před Evropou. Je to blbost, protože tady je Evropa. Takže jako jenom těm lidem ty věci fakt, ať to se vám zdá, když říkám po desátém, mi to připadá, že už to je jasný, ale není to jasný pro hodně lidí, kteří říkají, ne, on říká nesmysl, on vás balamutí, je to takhle. Aby si lidi ten názor mohli udělat. To je to nejtěžší, jakoby furt to opakovat, mám to jako rozhodnutí. Já si myslím, že nejdřív je třeba získat k těm lidem zpátky vztah, jo. Protože když lidé nebudou mít důvěru konkrétního politika, tak ho ani nebudou poslouchat. A jedno, že jim budete říkat pořád dokola to samý, oni vás nebudou poslouchat, když si k vám nevybudou vztah. My jsme prostě tu šanci vybudovat tu zastupitelskou demokracii evropského nebo západovského stylu jsme promarnili. To, co se dělo před Babišem, byla absolutní degradace politiky, stranické politiky. Nemusíme tady tahat všechny ty jména, ale byla to neskutečná arogance, kdy politici, politické strany, všechny, prostě taková byla politická kultura, se zajímali o lidi jenom před volbama, to by jim vlezli až domů a naslibovali hory doly a druhý den po volbách je přestali zajímat. Nikdo s nikým nekomunikoval, lidi byli něco, co obtěžovalo, a dělali si všechno sami, arrogantně, nikdo nám do toho nekecejte. Když už něco prasklo, tak se nikdo nepotrestal, to si myslím, že byl největší vliv na psychiku lidí, protože všude lidi kradou, všude politici kradou, ale na západ od nás, když to praskne, tak to ten člověk odnese s celou parádou. U nás se mu nic nestalo. Jel dál, vesele dál. No a tohleto, vykopal se obrovský příkop nedůvěry mezi lidma a politikama a do toho přišel Babiš. Před ním to ještě zkusil Bárta, ale ten neměl tolik peněz, tak vyhořel. Babiš měl daleko víc peněz, povedlo se mu to, začal s těma lidma naprosto jednoduchým způsobem komunikovat a oni mu věří. A nám se nedaří vybudovat něco stejného na naší hodnotové rovině. Nám se nedaří tady budovat lidi a osobnosti politiky, který budou jednoduchým způsobem lidem říkat pravdivé informace a získají si k ním důvěru. A důležitější první, co se musí udělat, je, aby se měli takovýhle osobnosti, kterým lidé budou věřit. Ve chvíli, kdy jim budou věřit, nebudou mít základní důvěru, tak začnou naslouchat i tomu, co říkají. Ale bez té důvěry to fungovat nebudeme. Můžeme pořád dokola říkat pravdivé informace, ale lidi nám stejně nebudou věřit, protože k nám nemají důvěru. Takže první je vybudovat si tuhle tu důvěru normálním lidským chováním. Prostě
já jsem, než jsem šel do politiky, tak jsem byl občanský aktivista, takže já jsem to fakt viděl z první ruky, jak prostě relativně normální člověk, s kterým jsem se znal a komunikoval, byl zvolený do sněmovny a během pár týdnů se z něj stal papaláš, s kterým nebylo možný už nic řešit, nic komunikovat. To prostě byl takový politický styl, taková politická kultura, která úplně zničila vztahy mezi lidma a politikou, a toho využil Babiš. A jestli my chceme prostě Babiše porazit, tak musíme změnit tuhletu kulturu. A tohleto se mi líbí na Pirátech, aniž bych jim pochleboval, že prostě přesně o tohleto oni se snaží. Prostě pokud Mikuláš Ferenčík dělá ankety na Facebooku a všichni se mu smějou, ne, to je přesně jako ten styl, kterým se přibližuje lidem, kterým říká, mě to prostě zajímá, co si o to myslíte, relativně jednoduchou formou. A sleduju, že některé strany se k tomu přiklánějí taky, a tohle to je ten způsob, jak Babiše porazit. Jo? Že se vrátí zpátky základní důvěra mezi lidma a politikama a lidi potom začnou i poslouchat to, co ti politici dělají. A pak do nich můžeme hustit ty informace, které máme na srdci. Ale nejdřív si musíme zajistit jejich pozornost. Jo. Já ještě možná doplnil, se vším souhlas jako dvě slova, které mě napadly. Já jsem jako vždycky strukturované jako to. První slovo, který řeknu, to je ta transparentnost, jako, a nechci, aby to byla nějaká mantra, jakoby, jo. Ale když jakoby, jste člověk, který jakoby, máte zájem a máte informace dostupný kdekoliv, to je to pirátské, jakoby, co se mi na tom hrozně líbí, proto jakoby, se mi to, abych nemusel si o něco dožívat, jako občan, já mám právo na ty věci a ne, abych se o to musel prosit, jakoby. To je první věc. Jo. Pak je hodně lidí, kteří jakoby, jenom štou ty noviny a ten Blesk a TV Nova jako, a stačí to, ale aby to možnost lidí, kteří chtějí, aby jim měli, protože lidi, když já vidím, jo, oni přijdou a zapálí se pro nějakou jednu věc, developer mi staví barak a oni pak jsou tak sobě do toho detailu. Být tak informovaný, mít takový i právní povědomí o tom problému, který fakt se jí dotýká. A já nikdy nebudu jako politik hodnotit, jako jestli ten problém pro mě je marginální nebo ne, pro každého je důležité je to mít. To je, tak to je první slovo, který fakt je důležitý proklamovat i na té evropské úrovni. Já tam malinko bojuju s tím Oettingerem, s tím Schmeidem německým, jako je to opravdu jako politik, který hraje nějaký hry, nedává informace, to je politik, který by tam pro mě být neměl. Jakoby, skaka, to je eurokomisař, který je netransparentní a měl být zpátky do Německa a na důchod. A druhý slovo, který bych zmínil, a to je ta odpovědnost. Tady se to taky točilo v kruhu, ta odpovědnost, to je vymahatelná. A oni jsou různý druhý ty odpovědnosti, ať je trestní odpovědnost. A každý tady my s tím končíme. Jako, když vlastně nic neukradne, nezavřou, tak je to v pohodě. Jo. Viděli jste nějakého politika, který by, když něco udělal hodně špatného, ale jako bylo to na hraně toho trestního zákona, řekl, OK, já jdu pryč, jakoby, já nevím, tady byl tady jeden pirát s mobilem, jakoby, ale byla to blbost. Ale řeknu, zase v Německu příklad, tam byla nějaká, nevím, to byla Sasko-Anhaltsko, nebo co to byla, nějaká politička zemská. Ona si o víkendu půjčila z trezoru stravenky a koupila se za ně v Lidlu nějaký jídlo. Jako jo. Tak neměla hotovost, tak si vzala. Oni na to přišli v pondělí ráno a ona jako v úterý už tam nebyla. A to je ta odpovědnost, kterou máte vy lidskou vnitřní, řeknete, hele, OK, selhal jsem a jakoby, tak co jiného můžu dát, jakoby, než to, že jdu pryč. Druhá věc pak je tak, říká se to manažerská odpovědnost, jak to říct, jakoby, když něco udělám to špatně, tak taky jakoby, nějakou odpovědnost chtěl mít, buď to nemám plat, anebo jdu taky pryč. Jako. A tohle se u nás jako furt ještě mě připadá moc nenosí. Jak na té úrovni těch úřadů, ale zase nechci, hodně starostů jsou strašně fajn lidi, kteří to dělají fakt jakoby, aktivisticky, protože tam mají za to peníze ty malé obce, možná spíš problém, že mám těch obcí strašně moc, jako, aby se to uřídilo. Jo. Ale pak jsou ty, kteří na těch větších jakoby, jim mají tu hruší kůže, jim to jedno. Takže to je tenhle ten problém a pak ještě by se mohl bavit o městských a státních podnicích, tam je to úplně jako Eldorado, jakoby, to jsme fakt na tom jihu a východě, západě, na tom východě. Jo. Takže jakoby, i to slovičko odpovědnosti je hrozně těžké, je to dlouhodobý, ty benchmarky, jak to nastavit, ty pravidla jsou, ale vždycky ty pravidla se dají obejít, jsme se o tom bavili, ale ani ty benchmarky, to nastavení těch pravidel u nás chod nikdo nechce. Jaká, já jsem tady král, přesně jak to říkal ty, já jsem tady král a tady králo, neotravujte mě. To je přece nesmysl. Jako, ne, politik je ten, který je placený těma lidma, aby je zastupoval ty jejich zájmy. Já to tak furt vnímám, jakoby, jo. Jakoby je to vlastně práce na plný vozek, nikdy služba. Až víc. Jo. Byl tady Dan Mazur říkal, že starosta dělá to jakoby, samozřejmě o víkendech a tak dále, jako je to rozmanitý, ale to je ten přístup k tomu. Jo. Hodně politiků takových je, a pak problém je, když oni nemají tu znalost v tom PR, v té komunikaci, nebo jak to říct, jakoby. Což teda se hodně posouvá, jako což tím sociálním stílem tím nový mladší generace, ale když to se pak nedělá, tak třeba udělají sebelepší práce, pak to není vidět a přijde pak nějaký takovýhle populista červenou čepicí jakoby, a je to figo. Jako. Takže ono tak spojení z těch věcí dohromady jakoby, to posouvá, já myslím, že ono se ale posouvá, bych nebyl tak negativní, jakoby. Pořád jakoby, jsou tady pořád jako noví politici, kteří vznikají, kteří mají ten zájem jako posouvat to dál. A furt ještě furt já můžu říkat, co chci. Já jsem minimálně od pana premiéra jmenovaný jakoby psychopatem, ale furt mě třeba nezavřeli. Třeba v Maďarsku, v Rumunsku bych třeba taky už nemusel. Jako, já nevím, třeba jako novináři tam jako fakt vraždě, jako by, jo, nechci být jako zlej, ale jako může to být vždycky jakoby, i jiná situace. A my se tady by tady možná dospěl k tomu, že lidi se uvědomili, že se máme strašně dobře.
i díky té Evropské unii, jako by se máme opravdu fakt extrémně všichni dobře, já to tak vidím, jako nechci by, někdo se má hůř, někdo líp samozřejmě, ale i ty Čechy, jak jsou postavení, tady máme hodně lidí, kteří mají v tom průměru jako by relativně ten životní standard, jo. Jsem byl na jeho té Itálie, tam opravdu jako to je, takže opravdu tam je hodně skromně, že je hodně lidí a pak tam jde pár těch lidí v tom Mercedesu, jako bylo. Takže to bychom se taky měli hrozně vážit a pracovat na tom. A my politici teda, když jsme politici, tak bychom měli pomáhat té komunikaci nejvíc, no. A ještě k té důvěře, je to taky na každé osobnosti, to je pravda, jako bylo. Někdo skáká, nebo jestli se snaží celé víc, tak mu nikdo věřit nebude, že jako, když to bude hrát jako nějaký člověk se zkušeností minulého, tak taky to vlastně může být. No. Musí to být nová vlna politiků a musíme lidem nabízet alternativu, je to jasný. Mě třeba taky štve, že prostě lidé si zvolí za senátora Valentu, přestože je to prostě člověk odsouzený na korupci, ale hol tam nebyla jiná alternativa, tam lidem prostě stačilo, že jim kupuje balóny a že za ně platí v hospodě. To je určitá zodpovědnost teda i voličstva, když prostě tato na to slyší a dají to, ale na to se nemůžeme vymlouvat, tam do nekonečna prostě musíme nabízet alternativu. Jo. A to taky je fakt, že úplně moc neumíme, že ta kultura i v tom našem demokratickém politickém spektru je neustále zaměřená na to proti. Jo, že pořád říkáme, co je špatně, kdo udělal špatně, kdo něco zvoral, ale nenabízíme alternativu, nenabízíme pozitivní příklady. Jo, pozitivní osobnosti. A v tomhle mě se třeba strašně právě líbí role senátu, že jako stát se senátorem není tak těžký. A vlastně k tomu... Není to tak těžký. Tak vy už jste, tak to můžete říkat. Já jsem se stal senátorem, ani nevím jak, abych to řekl. Prostě najednou to bylo. Jednoho rána prostě se probíhalo, jsem senátor. Ale hlavně je to prostor, jak se může do vrcholové politiky dostat člověk, aniž by prošel tím bahnem, schválně říkám bahnem, těch politických stran té staré struktury. To znamená, opravdu, jak fungovaly dřív politické strany, že když jste se chtěl v té politické straně vyškrabat nahoru, tak už jste vlastně se musel chovat jako čuně. Musel se zajistit financování, musel se zajistit prachy. Jo? Takže prostě ty strany politické generovaly vlastně to nejhorší ze sebe. A zaplať pánbu za strany, jako jsou Piráti, kteří takhle nefungují, kde prostě jako tam opravdu Piráti zvedají nahoru zajímavé osobnosti bez tady toho síta prokázání věrnosti a přinesení peněz hlavně. Ale senát je tady v tom ještě dál, že stát se opravdu senátorem a přijít do vrcholové politiky se umožňuje lidem jakoby i bez předchozí politické zkušenosti výměnou za to, že dokázali něco ve svém odborném životě. A to může být užitečný jak pro senát, a je to užitečný jak pro senát jako takový, že senát potom skutečně může fungovat jako sbor nějaký rady starších na nějaké osobnosti, ale klidně to může být i o kus dál, že tihleti lidé, až se otrkají v tom senátu, tak si dokážu představit, že klidně vstoupí do těch standardních politických stran a začnou je kultivovat. Jo, protože z mého pohledu, aby jsme se vrátili zpátky do normální demokracie, tak jsme fakt nic jiného než ten stranický zastupitelský systém nevymysleli. A já vidím tu nápravu v tom, že tu bude do budoucna mix nových stran, jako jsou Piráti, a rekultivované staré strany, které prostě se osobnostně obmění, přijdou tam osobnosti zvenku, osvěží je, a že tenhle zdravý mix je to, co je schopný porazit antisystémové strany nebo projekty typu Babiše. Jo. Takže já jsem strašně rád za každého člověka, který jakoby je dobrý a vstoupí do jakýkoliv demokratický politický strany, protože v tom vidím tu budoucnost a to osvěžení, protože já si fakt myslím, že nic jiného neuspěje, než ten projekt nových stran s rekultivovanými starými stranami, to nám může přinést jako návrat do normálních pravidel demokracie, kde pak už se budeme normálně hádat. Jo. Třeba já jsem člověk, který se hádá poměrně rád, jo. Ale jsem jako vystresovaný, že se teď zhádat nemůžu, protože bych tím škodil jako zemi. Teď musíme táhnout víc za jeden pro vás a já musím soustředit svou pozornost na kritiku a na ukazování špatného těm, co reálně škodí, Babiš, komunisti, extrémisti, a vlastně to, co udělá špatně někdo z toho demokratického spektra, musím polikat, protože prostě teď na to není čas si tohleto vyříkávat. Jako teď je to fakt někde jinde. Jo. A strašně se těším na to, až tyhle ty extrémisti zmizí a my se moc budeme normálně v tom demokratickém spektru jako hádat lidsky o to, co je pro Českou republiku lepší. Jo. Protože máme na to různý názory.
co je pro Českou republiku lepší. Ale teď si je nemůžeme vyříkávat, protože my musíme bojovat s těma, kterými je Česká republika úplně ukradená a který prostě myslí jenom na svý soukromý zájmy. A až ty porazíme, tak pak se můžeme vrátit do normální diskuze. Já bych ještě možná k té poslední otázce k té Evropské unii, ne? Jo, třeba ještě otázek. Ještě bude tady. Ne, já jsem k tomu chtěla jenom vlastně dodat, že si myslím, že obecně česká společnost vlastně se potřebuje učit diskusi jako takovou vlastně všude. A ta politika to odráží, takže měli bychom je, to, je to na nás, no. Je to diskutovat a podporovat v tom každého. A bojovat s demagogií, to je největší jízda, jakoby. A to, celý život to narážím, jakoby, já řeknu to, to je sklenička s průhlednou vodou, někdo řekne, to je černá Coca-Cola, jako, nemá argumenty, jako bojujte, jakoby. Já ještě možná k tomu poslední tak, aby jsme tady zazněl k té Evropské unii, proč jako jsme no, já na to odpovídáš, já jsem se ještě na to nestihnul zeptat, ale zeptám se na to teďka, protože budeme, já ještě zamyslím, máme ještě čas možná na jeden z pléna, jestli se chce na něco zeptat. Nechce, takže přijdeme k tomu. Utahali strašně úplně. Je totiž vidět, že v Senátu taky rostou skvělí rétoři, pánové, jako povídáte skvěle. Já drmolím hrozně. Ale ta otázka, ta poslední, jo, je, nebo to můžu, vlastně můžeme těm divákům říct, proč je důležitý tady těm evropským volbám přijít, co můžou změnit a nebo už můžeš rovnou odpovědět, jo, protože to máš úplně na jazyku, já to... Ne, já myslím, že jsme už odpověděli, ale myslím, že no to už jsme dost odpověděli. No právě, ať vás no. Taky neotrám, ale za mě jakoby, co bych chtěl já říct, jakoby, samozřejmě, máme tady furt nějaký volby, lidi jsou takové, ale ty volby jsou dvakrát do roka, jakoby možná půl hodina času někam do nějaký školy, jakoby co nejvíc, ale tam lístek, jo. Tady se rozhoduje o budoucnosti jakoby dětí, vás všech, jakoby, takže vás všech, jakož tomu říkat. Takže jakoby to je to podstatné, protože my tady už se nebavíme jenom o tom, jak tady na českém písečku budeme dělat tohle nebo tamto, jestli bude, já nevím, dálnice nebo tohle, nebo jak jsme se o tom bavili, jako, nebo řepka, ale tady se bavíme o celospolečenském jakoby problému v tom, že chceme někam tu naši společnost směřovat. Aby byla prodemokratická, aby to byl blok, který jako opravdu je v té Evropě ukotvený. A nerad bych, aby jsme se dostali někam dál na východ, kde jsme už nějakou dobu, já jsem to teda zažil nějakých 13 let, jakoby, jo. Asi to nebylo úplně optimální, abych se tam vracet teda nechtěl. Některé lidi možná dneska chtějí, jakoby, tak si můžou jakoby, tam zajet letadlem zaletět, ale tohle volby jsou o tom strašně důležitý v tomhle tom, protože jak ta legislativa se tam tvoří, když tam dělají ty naši lidi, to tam dělají, ale můžou to tam ovlivňovat, to je důležitý, v tom parlamentu. A můžou i těm jiným politikům z jiných zemí vysvětlovat náš názor na to, co je správního, co pro nás správný není. Máme nějakou životní zkušenost, my ji máme. My Češi máme zkušenost, jakoby tady, která byla dvě války, máme tady x let jako tady pod nějakým jakoby dohledem, to třeba ty Italové nebo třeba ty Němci. No, jako, tak tyhle zkušenosti jako neměli, tak by mohli taky od nás tyhle věci dobré věci vzít. Aby se viděli, hele, tohle je špatně, protože pokud se někam směřuje, kam by to nemělo, tak pojďme to napravit a posunout někam dál. Takže jenom k tomhle tomu ty volby jsou důležitý z tomhle tom pohledu stejně jako jakýkoliv jiný volby. Možná o to víc, protože to o tom demokratickém konsenzu v celém tom kontinentu a hlavně říkám ještě jednou, nebyla tady dlouhý leta válka. Díky tomu, že tady ten projekt jako funguje. Je. My si to asi už neuvědomujeme naše generace, protože to ani neví, co to vlastně vůbec je, ale pojďte se, kolik kilometrů tady od nás, jako máme Krym a jiný, jakoby fakt lidi, kteří jsou úplně jiný z toho, co než jsme dneska my. Ta Unie nás chrání tím společenstvím, že pokud se stane jednomu něco, tak přijde 26 dalších a pomůže, ochrání ho a dohromady jako dají tu zpětnou vazbu a pomůžou. Jakoby, jo. Tak to je nastavený v dnešní době. A jestli chceme dlouhodobě fungovat a v jakýkoliv společnosti, tak musíme mít ten dialog. A já bych ho radši vedl ten dialog opravdu s Němcema, Francouzema, Italama, Španělama, s kýmkoliv, než jakoby s nějakým dědou mrázem jako tam z východu. Jakoby, jo. To opravdu, myslím, že to je první podstatný a důležitý. A druhá věc je, že pokud v té Evropské unii budeme jako nějak spolupracovat, budeme konstruktivní. A teďka třeba já odjímu od té otázky migrace, která byla strašně citlivá, tak jakoby tady jsem, mám nějaký jako otazník, jako do jaké míry do to pouštět, ale když tam budeme fungovat a bude tam těch poslanců víc, tak můžou víc jako zabrat a diskutovat ty naše názory, které tady třeba jsou kontroverzní hodně tady v Praze. Jo. Když já teda jsem na rovinu migranta žádného dlouho neviděl, kamarádka taky ne. Viděla. Já ještě si dát Václavovi, tak jo, skončím, na to už končím, nicméně, pokud těm volbám nepůjdete, tak vlastně ztrácíte možnost jakoby ovlivňovat šanci budoucnosti vašich dětí, které by mohly cestovat kdekoliv zahraničí, žít tam a mít krásný život. To je můj názor. Václav, proč jsou ty volby důležité a proč k ním přijít? Já když se na to podívám pohledem voliče, teď ne politika, ale voliče, tak pro mě vlastně všechny volby jsou důležitý v tom, že já chodím odměnit jako politickou sílu za to, co udělala v minulosti. Já to velmi často vnímám takhle, že neslyším na sliby do budoucna, ale chodím odměnit tu stranu za to, co udělala v minulosti. Takže
v této optice pro mě ty volby jako pro voliče mají velmi často stejnou hodnotu, protože jdu podpořit nějakou politickou sílu v celém jiném komplexu. Protože standardní politická strana potřebuje být zakotvená všude. V Evropském parlamentu, ve sněmovně, v senátu, v zastupitelstvech. A já tím hlasem jim chci dát příležitost. Takže to je moje motivace chodit ke všem volbám bez ohledu na to, jaký volby to jsou, protože jdu jakoby vystavit účet té dané straně. No a speciálně tyhle ty evropské volby, oni jsou v jednom bodě nebezpeční. A to je to, jak se spojují extremisti, jak chtějí vytvořit nějakou trolí sílu uvnitř Evropské unie a jak chtějí Evropskou unii rozbíjet zevnitř motivování a placení Ruskem. A to nejsou žádný jako, že jsem jako nemocný a za vším vidím Rusko. To je prostě naprostá realita, která je čitelná, aspoň teda pro mě. Takže už jako principiálně velmi důležité, aby tyhle ty nacionalistické síly, tyhle ty lidé, kteří chtějí rozbít Evropskou unii zevnitř, kteří chtějí škodit v zájmu jiný nepřátelský velmoce, tak aby tam měli co nejslabší hlas. To znamená, že každý hlas pro jinou sílu ředí tohleto zlo, který tam je. A kdybych se měl soustředit jenom jako na českou scénu, na český potenciál, tak tam já bych viděl teď takový jeden fakt důležitý důvod pro českou budoucnost. A to je, že by bylo strašně krásný, kdyby Andrej Babiš prohrál. Jo? Protože on teď má tu aureolu, to je strašně neporazitelnosti. A tu je třeba mu vzít. Jo? Já jako si myslím, že by bylo strašně fajn. Je to taková možná jako až jako zákeřná nebo taková jako levá motivace, ale já bych jako vyzval všechny lidi, aby šli k evropským volbám proto, aby jsme toho Babiše porazili. Jo? Zkuste si představit, jaký by to bylo v tom štábu ANO, jak vidí, že nevyhrál. Co mají na tváři? To vás všechny musí motivovat se zbalit, pobrat příbuzenstvo, jít a naházet to tam do té urny, jenom pro ten pocit prostě. Jak co? Teď to prostě bylo krásný. Takže to bude jako moje úplně primitivní, nízká, pudová motivace, že budu obvolávat lidi a šťouchat do nich, běžte, pojďte a představujte si tu krásnou situaci, ten úsměv nebo ten skřek, který by byl na tváři Andreje Babiše ve chvíli, kdyby zjistil, že by nevyhrál. A je to nízké a je to pudové a nebojím se za to přiznat. Pěkný výhled na příští víkend, uvidíme, jestli se to splní a jestli první stránky jeho vlastních novin budou jeho vlastní smutná tvář. Já děkuji moc Václavu Láskovi, Lukáši Wagenknechtovi za skvělou debatu, za jejich názory, myslím, že budeme všichni krásně zapleskovat. To je pro dnešek z klubu Evropa, co se debat týče, všechno. Budeme pokračovat znovu zítra. Tady na místě si teďka promítneme film Brexit. Já myslím, že máte možnost si ho možná promítnout nebo pustit i doma na nějakých asi pravděpodobně placených platformách. Na jedné placené platformě. Napíšeme na Událost, která to je, a potom se můžete ještě možná připojit k nám večer. Ještě bych podotknul, že tady ještě s námi dneska Štěpán, který se po dlouhých letech vrátil z Londýna zpátky, takže když byste měli měli náladu a po Brexitu si chtěli trošku... Rád vám odpovím na veškeré otázky. Mně to trvalo 48 hodin se rozhodnout, zdali opustím zemi, které jsem se stal citizenem nebo víceméně permanentním rezidentem, a čekával jsem nějakou inteligentní reakci vlády a současného pana Camerona, nebo v té době. A ničeho jsem se nedočkal, vlastně jsme se nedočkali až do dnešních dní. Takže myslím si, že jsem pochopil jako logiku a taky ty základní principy tam toho jejich systému natolik, že jsem odešel na rok do Barcelony a teď jsem zde s vámi. Tady krásně. Tak jo, tak klubu Evropa v Evropě, pěkný večer. Tak jo.